Na úvod prosím děti z mateřské školy o jejich krátké vystoupení, které si pro vás připravili spolu s paní ředitelkou. U maminky v bříšku, teplou teplíšku, to bolí, má celé válce mě zahojí, jouvej, jouvej, toto bolí. Tři králové jdem reklam, štěstí zdraví, vyčujem vám, štěstí zdraví, dlouhá léta, my jsme k vám přišli zdaleka, zdaleka. Pane starosto, ráda bych vám nyní představila děti, které se narodily v minulém roce a jejich rodiče. Dominik Vencovský s maminkou Monikou. Vážení rodiče, milí hosté, dovolte, abych vás přivítal jménem obecního úřadu v Poděšíně. Jsem rád, že jste přijali pozvání sociální komise a přišli jste na dnešní uvítání občánku do života, které se stalo v naší obci tradicí a koná se v této krásně vyzdobené mateřské škole každý rok. Dovolte mi, vážení rodiče, abych vám jménem obecního úřadu vyjádřil upřímnou radost z narození vašich dětí, které tímto přijímáme do naší obce jako nové občánky. Všichni společně si přejeme, aby se správnou a láskyplnou výchovou rozvinuli ve vašem dítěti pravé hodnoty života, láska k vlasti, práci a ke všem dobrým lidem. Přeji celé vaší rodině, abyste příští dny prožívali v pohodě a abyste měli ze svého dítěte jen samou radost. Na závěr vám si připomenout, že všichni účastníci dostanou od obecního úřadu zdarma na památku sadu fotografií, proto po ukončení neodcházejte a vyčkejte pokynu našeho fotografa. Dále chci poděkovat všem za přípravu této akce a také hlavně všem účinkujícím na závěr taky odměnění. Děkuji za pozornost.
děťátkem. Tvoje máma, to je máma, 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 mamina. To se ti teď právě hodí ze tvého tatínka. A tvůj táta, to je táta, dobrého máš tatínka. Dobře, že ho právě našla tvoje zlatá maminka. Táto hezky hrá. Ať máš dobré kamarády, co tě nesklamou, to ti dneska všechno přejeme. Čárek o mamince, maminka s děťátkem, to je muže s poupánky. Maminka má v obličeji tolik si plamelého, takové jste neviděli u nikoho jiného. Je tu pro král.